proto všechny jedy ven. Z nebe zrovnou do pekla, já za svou láskou utekla. On měl sametový hlas a černý bujný vlas, že na hlavě rohy má, byla věc jen podružná. Teď mám se za ní dát, čertím kole tancovat, všechno pro něj udělám, jen se nevzdám. Já chci mít bílé šaty, jako anděl v nebesí, jako mořská líla, jak čerstvě napadaný sníh. Já nebudu se v routě dávat, ať se prvne kopyte, když se mi to čerte nezvá, tak se teda jdou ven. Já chci mít prosím tě, co bys prováděla? Lucifer laduje pod kotlem žehlic čertů, nahořel zradí tajfun, já mám hlad, že bych si žral ten, no s ní zbylku třeba furt. Skoč za ním, vod prozho, ať už ta svatební hostina může konečně začít. Tak, tak to si ještě chvíli počkáš. Tak co, byla tady? Byla tady Hubertička nebo nebyla? Cože? Co, byla tu? Co říkáte? Ale Hubertička, kde pak je má láska? Ale já nevím, že ne! Ten šopaný mě to nemyslí! Ten můj Hubertička! Hubertička, kde je? Jo, děláš taky. No, mě to nemyslí, když máš takový velký hlad. No, slyšíte to? No, to není žádná legrace. No, tak se smějte, vy dva se tady hádáte a teď trpíme jak nějaká poslední říšná duše. Jsem ještě dneska nikomu nic neudělal. Hej, to určitě. A to nejmůže říct každé, vycasy. A vůbec taky mazej do kuchyně. No tak to ne, do kuchyně nejdu a žádný nárobí mejt nebudu. Ale jsou tam topinky ďábelský, jeli děti. No. Jo, a on má hledat řeky, topinky, no, to je situace tohle, to je situace. A teď čerterák. Belzebu psem hrozivý, mě bojí se jak pán, tak i kmán. Od jara až do zimy jsem nejmocnější pekla pán. Co je mi to všechno platné, že tak mocný vládce jsem? Přiznat to je celkem trapné, já nerozumím mozku žen. Když přitulí se ke mně milá a udělá cukrblík, obouří mě všechna síla, hned jsem měký jako vík. Kam čert nemůže, kam čert nemůže, tam nestrčí žen svou. Nic nepomůže, když tvářičku má hezkou. Kam čert nemůže, kam čert nemůže, tam ženskou nestrčí. Jedni prplatný, jedni prplatný, že ti rohy z hlavy trčí. Kromě pesky, síra, skrat, já i mám tak těsně brát. Tak jako si vlásku. Hubertičko, ty anděli z ďábla v těle. Já tě tak miluju, já snad schořím na úhle. Já tě taky miluju, Lucíku. Hubertičko.
Já ti ty bílý svatební šaty dovolím. Mně už je to všechno jedno. Zdám se kvůli tobě i své vlastní funkce. No tak dohaj černý už taky, vezmeš si mě nebo ne? Ano, ano, vezmu. A na svatbu budu v červené, tak jak jsi chtěl. Ale ne, v bílé. Červené. Ale bílé jsem řekl. Červené. Bílé. Červené. Bílé. Červené. Mimochodem. Bílé. Pivo a rum. Cože? Já myslím, že říšíte pití na svatbu. Mimochodem teda ty topinky, šéfe, a ten katu šlek, ten byl teda výborný. Pochutnáš. Jedeš už ty ohady, Ivane. Klid, kluciku, hele. Víš co, tak já si na svatbu obleču červené šaty, bílými králíkami a je to. No to je nápad. Červené šaty s bílými králíkami. To je ale nápad. To je nápad. Ty králíky tady budou za chviličku špinavý jak prase, víte? Blé, fujte to! Teda, Hubertičko, no, ty čardové, ty jsi tak čertovsky dokonalá. Ty jsi to vymyslela, ty hlavinko rohatá, co? Pojď na moji hruď a hodinu tam budu. Lucíku, já jsem tak šťastná, netušila jsem, že mě tolik miluješ teda. Ano, ano. Ty miluješ. Angelo, to se ti asi tady něco zdálo. No jo, je tu horko, jak víš, jak je to přesopíno. Ale ty... Ty nevlouzní, že? Vlouzní celá. Šestkrát hurá, holo to, roste na stůl. A muziko ty hrej, nesežení. To jako i já? Nesežení všichni čerti. Čerti jo, to jako i já jo. A jistě vy třeba si čapni ženskou a hurá do kola. Tak to jo, budeme držit šťastně, dokud nás smrt nerozdělí. Co to plácáš? Teď jsme nesmrtelný. Měl jsi taky nějakou starou bábu, ale teplíčko tu v pekle máme, pod kotel si přikládáme. Zanotujem písničku, ale jenom chviličku. Teplíčko tu v pekle máme, pod kotel si přikládáme. Zanotujem písničku, ale jenom chviličku. Zanotujem písničku, ale jenom chviličku.